Zemí, které by se mohly pochlubit tolika monumentálními historickými památkami jako Egypt. Umělecké skvosty dokumentují život dávných dob, slávu zaniklých tisíciletých civilizací. Egypt, arabský stát na severu Afriky, žije nejenom vzpomínkami na slavnou minulost. Mrtvá poušť pokrývá více než 96% plochy státu a tak naprostá většina obyvatel žije pouze u životodárného Nilu. Už po sedmé se v říjnu 1988 sešly v Egyptě přední osobnosti motoristického sportu. Rally faraonů zavede závodníky do písečných pouští i kamenitých hor, vodních brodů, vádí i vysokých dun. Sportovně hodnotná trasa míjí také nejvýznamnější staroegyptské památky. Na startu závodu nechybí žádná ze světoznámých motocyklových a automobilových značek. 282 závodních strojů vyjíždí na 5265 kilometrů dlouhou trať, a zpět k pyramidám se opět vrátí po 12 dnech. Organizační zajištění druhé nejtěžší a nejdelší rally světa klade vysoké nároky na pořadatele. Regulérnost závodu zajišťují také průjezdové kontroly na trati. Bez označené karty se závodníkům připočítává tříhodinová penalizace. V cíli jednotlivých etap vládne už dlouho před dojezdem prvních závodníků čilý pracovní ruch. Egyptští zaměstnanci hotelu Siak staví v poušti kostru ohromného stanu. V jeho konstrukci není ani jeden kovový šroub nebo hřebík. Vše je svázáno konopnými provazy. Stěny, střechu a podlahu potom tvoří pestrobarevné perské koberce. Na grilech se připravují pochoutky pro vyhladovělé závodníky. Chybět nebudou kromě jiných lahůdek ani tradiční chlebové placky upečené v provizorně postavené peci. Dojezd do cíle etapy nemá mnoho diváků, protože bývá umístěn hluboko v poušti. Bojuje se však o každou vteřinu, stejně jako před plnými tribunami. Každá etapa nechává na závodnicích i jejich strojích své stopy. Po příjezdu do tábořiště čeká všechny týmy ještě mnoho práce. Pokud je možné v jízdě pokračovat, musí se provést pravidelná údržba a příprava strojů na zítřejší etapu. Dojezdem závodníků do cíle začíná také práce týmu rozhodčích. Díky výpočetní technice byly průběžné výsledky a pořadí k dispozici ve velmi krátké době. Z každého tábořiště mohou novináři pomocí družicového spojení telefonovat svým vzdáleným redakcím nejnovější zprávy. S východem slunce jsou už přípravy na start další etapy v plném proudu. Pole závodníků se řadí před startovní čarou podle průběžného pořadí. Na dlouhou cestu pouští se připravuje také lékařská asistence. Přijíždí kamion Tatra, který pilotuje legendární Clay Regazzoni.
Jean-Claude Fenoy, ředitel soutěže, je všude tam, kde je třeba jeho rady. V každé etapě osobně odstartoval první jezdce průběžného pořadí. Nikdy mezi nimi nechyběl Ari Vatanen se svým Peugeotem. Na bezpečnost závodníků dohlíželo po celé trase několik vrtulníků. Průjezd pásmem vysokých dun je vždy atraktivním kořením soutěže, ale také vážným nebezpečím pro celé závodní pole. Zdravotní služba zůstala tentokrát naštěstí bez velké práce. Nepojízdné motocykly s vyprázdněnou nádrží dopraví sběrné kamiony do cíle etapy. Po dobrých zkušenostech z minulých ročníků Rally Faraonu si organizátoři opět vybrali pro sběrnou a technickou službu československé kamiony Lias v terénní úpravě s pohonem všech kol. Posádky tří vozů Lias zabezpečovaly průjezdové kontroly, opravy porouchaných vozidel a dopravu nepojízdných strojů do cíle jednotlivých etap. Mezi prvořadé úkoly patřilo nenechat za sebou v poušti žádné vozidlo. Po 12 etapách končí rally opět pod Káhirskými pyramidami. Vítězem 7. ročníku rally Faraonu se v kategorii motocyklů stal Belgičan Gaston Rayer na Suzuki DRZ750. V čele závodu automobilů přijíždí dvojice Ari Vatanen, Björn Berklund na Peugeotu 405 T16. Předem pozornosti reportérů a filmových kamer jsou jen ti nejlepší. Uznání však zaslouží všichni, kteří se pustili do souboje s velkou pouští a žhavým sluncem. Pohled na majestát pyramid dává zapomenout na všechny útrapy a je důstojným zakončením velkého závodu.